Channel. Right Channel. Stereo. Vítejte na mým YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. Máme 1. ledna 2018, so we have the first day of the year 2018 and I would like to wish to all subscribers of my YouTube channel the best, everything the best for this new year. Máme 1. a chtěl bych popřát všem odběratelům mýho YouTube kanálu všechno nejlepší do nového roku a aby tenhle ten rok, co teď začíná, byl ještě lepší než ten předchozí. So, this is a new prototype of a do-it-yourself turntable. You can see some technical solutions I think that you have never seen before. For example, this is the acoustic foam anti-vibrating head shell holder. So you can see or you have seen how it works. Perfect. The tone arm is based on a glass stopper from Presidente Caribbean Ron, 23 years old, so not bad. The other part of the torn arm, this is a glass from Cinzano. You can see the soup platter. The soup platter is from Nestlé Nesquik. And the bearing is, in this case, from China. It's a fidget spinner bearing. Sure, you can upgrade this this turntable because you can use for example the ceramic bearings. It will be sure much more better. Another very interesting technical solution are the air-coated wires. I will make some detailed photos, so you can see later the photos. And also you can see how to make such a high-end turntable. I've made it in kitchen upstairs with my son, and the rest, the final montage was made here downstairs. So maybe you can upgrade this turntable and increase the value of such a machine. And this upgrade will be interesting also for your wife, because you can use, and such a solution never used any producer of turntables. This you can see here, this is the counterweight. But you can use any other counterweights. So this is a real diamond. No joke, it's a real diamond. Not big, but diamond. And you can use the diamonds as a counterweight. You put it here, one piece, two, three, four, or bigger ones. And I'm sure that your wife will love such a turntable. You have seen how it works. I put it there. Perfect. And if you show it to your wife, she will be, I can say, for 100% satisfied. So I think that it's enough regarding the construction
of this incredible turntable. And if you are interested to see how we have produced such a piece, such a masterpiece, you can go on with this video. So I wish you once more the best for the new year. Takže já vám děkuji za pozornost, přeju ještě jednou všechno nejlepší do nového roku a pokud vás zajímá, jak se vyráběl tenhle ten neuvěřitelný gramofon, jak jsem to dělal s mým synem nahoře v kuchyni a potom tady, tak se můžete podívat dál na tohleto video, jak jsme to vyráběli. Takže díky za pozornost. Ke mně a zamáváme jim, jo? Děkuji. Hele, dáš a jdeme na to. Pojď. Vem tu krabici, postav ji na stůl. Tak, krabice. Hele, tamhle ještě něco vydáme z toho. Děkuju. Pojď tady, vememe misku. Vem misku, položky na stůl tady na kraji. Nezlob se, ale já jsem teď nějak na stůl. Kam postav? Jestli potřebuješ. Tady letí tu vememe. Ale ne, to ne. Kamarád, potom tamhle je fidget spinner. Tak já a Richard Dreyfus spolu nemluvíme. Aha. Ty divi, něco mě napadlo. Tamnou pistoli. Ty to zařídíš? No jasně, platí dobře a můžeš to dělat jak dlouho chceš. Kriste, pane, já budu v televizi. To si dáme. Řeknu ti, že bych v televizi není zas tak báječný a úžasný. Co by se tam mohli dát? Neříkej. Ne, je to ohromné. Ahoj lidi. Ne, tohle. Ahoj. Zavři dveře, už mají zůstat. Ale jdeme dneska s Rachel k králu Florinovi, abychom jim ukázali je M. Tak. Je rozkučná. To teda, proč má na hlavě přilepenou růžu? Krekry, i váš syn touží po příteli. Tak půjde se roboty chvilko. Taky mám jeden, ponožky. Nohy vaší rodiny si zaslouží to nejlepší. Hele, nech to probíhá. To bude docela dobrý. Já mám nápad. Forge alliances and fight in epic battles. Hele, flaška. Ještě to otoč na kameru. Zejména v zimním období potřebuje naše pokačka zvláštní pozornost. Tak. Ale musíte to potom nechat? A s dětma. Co jedí nízkotučný krek. Ty měl bok nejradit. Můžeš si to potom nechat? Zahvůr. Usmířenou za to, jak jsem se k vám pošklivě choval. Aha. Tak dobře, to je od nás hezky. Něco jste napsal? Tak asi už nepodobuješ. Ne. To není vtip. Aha. Je. No, to je překrásné. A to asi nebude dělat, co už to. Ne, to má hrát. Nečko třeba. Zemře to se nějaká náhodou. Nebo tohle. To je tlustý. Nezapravuji, že života psík. A to není všechno. U nás na škole je antropoložka, která po mně tvrdě vyjela, když katedry uspořádá no, perfekt. Proč jsem se jenom žil? Perfekt, tak. Ale ještě udělat ten díru a přelepí. Přátelé, jak Monika zpívá. V hlavních rolích v českém znění. Miriam Pichová. Takhle. Tak tam nebude žádný. Stanislava Jachnická. Petr Jichy. Rostislav Svoboda.
Míšaj, maň taková, takhle. No, přijde na to. Na co? Na to, v jaký fázi změny pohlaví právě je. Ale ne, to jsem... No, výborně. Správně dvě novače. Se nám to odlepne. Co? Asi jsem měla pocit, že se tam zařazí, když je to koncert.